Dva gólmani, 6 obránců, 12 útočníků. Tak aktuálně vypadá kádr Rytířů na sezonu 2019-2020. Tak postavit kádr to byla naše priorita. Uvědomíme si, že je třeba kádr posílit, ale my si nemůžeme dovolit a posilovat jen tak, že posileme. Musím si být 100% jistý, že ten hráč, který ho přivedeme, bude posila. A bude opravdová posila. Takže my si nemůžeme dovolit udělat nějakou chybu. Takže na každým krokem se snažíme přemýšlet ne jednou, dvakrát, ale i dokonce třikrát, aby prostě ten krok byl ten nejlepší, co můžeme udělat. Mužstvo je však stále ve fázi budování a majitel klubu Jaromír Jágr má v hledáčku hned několik nových tváří. A jsou to cizinci, takhle vám to řeknu, jsou to cizinci. Tak abych byl upřímný, všechny posily, které mám vyhlídli, s nima jednáme, jde jenom o to se domluvit na podmínkách. Jakmile si ty podmínky domluví, myslím si, že bude kádr z 95% uzavřený. Uvidíme, jak to bude s Plekem, co a dál a podle toho se rozhodneme, jak dál. Ale do té doby, dokud nebudeme si 100% jistý dělat, asi už nic nebudeme. A ten začátek sezóny rozjedeme tak, jak to bude, plus jak je to teď, plus další dvě, tři posily a uvidíme, jak se nám bude dařit a během těch předsezónních zápasech. Kladenský Král však také drží slovo a dá šanci zejména těm, kteří si postup vybojovali. Už během baráže, nebo ještě před baráží, během baráže, po baráži jsem řekl, že většina hráčů, kteří si to vybojovala, a budou podepsána, taky se tak stalo. Nevím, jaký to je přesně procento, ale většina hráčů je tady. Ty, co nejsou podepsaný, tak věříme, že se s nimi ještě domluvíme. No a jaký je tedy cíl pro nadcházející extraligový ročník? Tak samozřejmě bych chtěl vyhrát extraligu. To asi každý. Ale to, všechno je možné. Ale ta šance samozřejmě je malá, ale já si nemyslím, že můžeš jít s jiným cílem. Jako, i když víš, že jsi absolutní underdog, jak se říká v Americe, tak musíš jít s cílem vyhrát každý zápas. Jinak nemáš absolutně žádnou šanci. To, že to zní směšně na venek, ještě neznamená, že ty tomu nevěříš. Musíš jít zápas od zápasu a věřit to, že vyhraješ každý zápas. Jestli máš mužstvo nejlepší nebo nejhorší, protože jak to jde. Jako, jestli si řekneš, hrajeme tam, aby jsme nesestoupili, to, i když to je samozřejmě náš asi cíl, ale to bychom asi nic nedokázali, nevím. Jo. A to nemluvím, já mluvím o tom, že tam jdeme s pokorou, s respektem, ale na druhou stranu musíš jít do každého zápasu, že ho vyhraješ, jinak nemáš žádnou šanci. Všechny novinky kolem Rytířů s námi dál sledujte. Zároveň si užívejte léta a těšte se na Extraligu. Ta pro Kladno začíná 13. září zápasem v Třinci.